Dupáš spadne. Jinou poskusenost, jako ty taky. Tak, a teď jdeme za Aničkou a za Kačenkou, teda pokud víme, kde jsou. No, to se neví, takže... Jo, to tady. No jo, frérky. Jako fakt, nebo? Co dělá si natáčí? No, to je ten si to na face. A my se asi Dupeček nepůjde, kam to půjde? No my se asi Dupeček, no teď já si natočíme na kač ohnuta. Kačka si obouvá boty! Taky natočí. Aj, Janička nezajímavá. Já jsem zajímavá. Jen Kačko se nevolá. Kačko ten mikrofon hodně